Zdravíme všechny příznivce sportu. Vítáme vás u dalšího dílu magazínu Cvičík. Tak Verčo, co by ses chtěla dneska naučit? Já nevím, Honzo. Kotoule hvězdu už umím, tak co třeba něco z atletiky? Dobře, tak si dneska ukážeme běžeckou abecedu. Tak jo, tak jdeme na to! Ale jo, Verčo, docela se to hezky naučila. Tak to jsem ráda, těším se na příště. Dobře, tak se tedy uvidíme u dalšího cvičíka. Ahoj! Ahoj.